Toužíte po klidu, čerstvém vzduchu a přírodě, ale zároveň byste rádi bydleli kousek od města s veškerou občanskou vybaveností? Pak je tato nemovitost přímo pro vás. Pojďme se na ní podívat. Tento dvougenerační dům prošel částečnou rekonstrukcí jak zvenku, tak zevnitř a má 2 obytná podlaží. Spodní je o dispozici 4+1 a vrchní je 3 kk. V přízemí najdeme prostornou kuchyni, ideální pro rodinné vaření a obývací pokoj, který nabízí dostatek prostoru pro společné chvíle. Za zmínku stojí i kompletně předělaná koupelna. V prvním patře vás čekají další prostorné místnosti, včetně zimní zahrady a druhé koupelny s kuchyní, která dává možnost využít patro jako samostatnou bytovou jednotku. Milujete přírodu a procházky na čerstvém vzduchu? Lesy a louky hned za rohem vás určitě okouzlí a když budete chtít zpátky do civilizace, za 5 minut jste na nové dálnici D4 a za necelou hodinu v Praze. Pokud hledáte klidné místo k celoročnímu bydlení nebo k víkendovému úniku, tento dům v Starosedlském Hrádku je přímo pro vás. Neváhejte a kontaktujte mě pro prohlídku.